První win v Zetku. Já jsem spokojený. Já jsem spokojený. Nazdar lidi. Zdravím vás ze Zetka a tenhle stream bude trošku netradiční. Protože budeme si sem zvát takhle vždycky hosta, který vyhraje na Xboxu. A s tím si takhle zahrajem dua. Já potom vždycky odskočím. Vylosujeme dalších 5 lidí, kteří budou hrát na Xboxu s tím, že já se budu vlastně tady vedle fotit a podepisovat mezi tím časem, co vlastně budeme vybírat toho výherce. A jo, výherce už máme teď. Asi pro něj skočíme. Tak jo, hele, asi to nechám na tobě. Kam chceš padat? To je jedno. Do Salty? Chceš padat do Salty takhle? No. Hned na začátek? OK, tak jdeme. Jako je to na tobě. Vybírej si ty místo. Počkej, kde seš? Tady dole? No. Pěkně. Výborně, výborně. Oh. OK, jsem dead. Pojď dolů, když tak. Mě to seklo se ti tam, mě se taky trošku seklo. Dobrý, už můžeš jít. Jo, jo. Tak to bylo rychlý, to bylo hodně rychlý. Hezky, pěkně. Jo, tak to byla rychlovka, no. Kdo vlastně vyhraje na těch Xboxech, dá nejvíc killů, tak si ho zase vezmu sem do studia. Mezitím se budu s dětma takhle fotit tady, takže chvilku na tom streamu nebudu. A few moments later. Tak čau lidi, já tady prej streamuje. Počkej, kde je kamera? Vůbec nejsem v záběru. Jo, jsem, to je to spožděný. Co jsem rád? Zanem si za Halkana. Zhoršíme mu staty. Ty si hru Eriku, no jasně, nem to dá, nebudem čekat, že jo, na Halkana. Eriku, ty jsi u mě ve studiu na Halkanově streamu a sedíš na Štefanově židli. Jirka píše, no ano, prostě. Já to tady musím, teďka to musím zachraňovat, Jirko, já to zachraňuju. Tady by byl mrtvej stream, jako úplně jiný bandy, jo, tak to já nevím, co budu dělat. Jdeme na Halkanovou lokaci, když už jsme tady u Halkana. A teď jak si to vezmu, to vůbec nevím, já beru Gčkem, počkej, Ečko, jo dobře, no tak vezmem Eč. Ježiš, tak teď uvidíte nuba. Jak beru zbraň? Dvojkou? Ty máš krumpáč jedničku? Pane bože, tak my jsme dead? Ježiš, Ečko, no tak teďka nubak. Proč máš? Má to jo, takhle tryhard. Já jedu tryhardka. Ty jsi vyhrál? Ty jdeš hrát? Aha, tak já už mám pryč. No, jo, tak promiň, tak jde se hrát, jsem rád se vás zabavil. A jde se hrát. Jdem na to. Jeden tým, jo, jeden tým. Hezky takhle skar hned na začátek. Bomba. Kde seš, tamhle? Mrtvý jeden. Tady byla MK. Oba mrtví, nebo jeden mrtvej. Tady máš zbraně, pojď. Kde? Tak to byla rychlovka. Zase půjdu do Zetka, opět se půjdu fotit, takže za chvíli jsme zpátky s dalším výhercem, dáme další duo. Taky Hyperika tady vidím. Jak nám tady stojí stream, děcka? Tak to ten Alkan vede, čověče? No nic, jde mu to přebindovat. Ten bude čumět, co? Dívej. Jak dám rampu? Jo, on je tady. Kašlu na rampu, já ho vyfajtím SMGčkem. Erik, to dá! Bez stavění, challenge! Ježíš, přebíj, jak se přebíjí, kámo, jak přebíjíš? Erkem! Kde je trojka? To je pistol. On je na druhé straně, on se mě jde obejít jak PUBG. Nazdar! Ježíši Kriste! Erik, Darec, můžete jít, hoši. Erik to tady jede. Tak hele, vybírej místo, je to na tobě. Jo, ty už vyskočil, tak jdeme. Nevíš, tak takhle sem, na ten modrý bod, co ty na to? Jdem na ně, jo?
Takhle chceš fightit, jo? Minus 40, 60. Mají dobílejch, jo? Knock. Pěkně. Mrtvý. Jo, možná si to... Ne! Je... Škoda... Já tu nic neslyším! Škoda... Oni ke mně přiletěli, já tady slyším strašně potichu hru, ono to nejde zvýšit. No nic, GG. Eriku, předávám ti žezlo. Uděláme malý prinčíček, změníme Alkanovi jeden bind, jo? Děcka, máme problém. Alkan to slyšel s tím přebajdováním. Teďka tam není. Tak já zkusím něco jiného. Tohle nebude vědět. Já něco tuším, ty uličníku. No jasně. Alkali. Je to pomalý, že jo? To hraješ takhle ty? Co je pomalý? No ta senská, já to cítím. No jasně, ale takhle... senzitivitu, no. Jo, já to vidím tamhle vpravo dole. A ty nehraješ, proč hraješ tak rychle? Jo, naká. Ty to došáneš, to máš tak dlouhý prsty. Co je nakáčko? No to já to vidím tady dole vpravo, tam to máš napsaný, zajď. No. Jo, já jsem to prokec. Kam jdem? Shifty? Takhle na začátek? Tyjo, tak dobře. Ne, ne, co takhle až? To ne. Počkej, kde se to nastavuje? Kde se to nastavuje? To je blbý, že ta střelba je i krumpáč, protože ono by bylo lepší, kdyby si to uvědomil, až by někoho střílel. Kde se to nastavuje? Počkej. Autorán. Tak jo, tak jo. Snad mám všechno stejně. Kam chceš padat? Zas můžeš vybírat. Dolů. Tak jdem dolů. Jdem na benzínku, my tam budeme pozdě. Jo, je tam hodně lidí. Jo? On tě dodělal? Jo. Tak to byla rychlovka, škoda. Kam chceš padat? Jo? Takhle? Doprostřed? OK. Ty se toho nebojíš. U benzínky jsou? Za mnou, škoda. To chtěl nějakou hru, no. Tady něco na YouTube taky z toho, že? No a tyjo, ať uděláme nějaký YouTube content. Mám pocit, že jednu jsem viděl vlevo. Jo, je tam. Jdem tam? Jdem na ní, jdem pojď zblízka.
Oni tě nechali, jdem na to! Cože, to je všechno? Počkej, jdu pro tebe. Jo, zóna, jdem do zóny. Jo, aha. Mají shieldy, jo? Kolik máš? To nestíhám. Možná to nezastaví, když začneš revat. Zastaví, ale on je v zóně. Jo. Ale si máš takhle shaderem? Jo. Jo. Tak ta byla dobrá, ta byla dobrá. A ti jsi půl nájdu? Jo. Heavenou. První kill, jo. A tak je to Black Knight. To bude asi dobrý hráč. Play hard. Do baráčku tam jdeš, okej, okay, tak já jdu na ten ostrůvek tady. Jo, u mě nahoře. Knock. Ty vado, pěkně to tu svítí. Jo, jsou tady, slyšel jsem výstřel. Jo. Minus 60. Tady pod náma. Mrtvej. Jo. Mhm. Na večku. West? Na večku. Vidím. Jedu k nám. Jo. Mhm. Jo, střílej, máš ty vole. Jo, házej granáty, jestli je máš. Pojď jelou, už má do bílejch. Mrtvý. Jo, tamhle. Tady byly nahoře, viď? O, jsou tady. Já vím, já jsem tady zase nějak. Nikdo nejde nic udělat. Tak to rozbij. Jo, už. Co? Tady nad náma, nad tebou. Ten má, je bez shieldu. Husk. Knock. Lak, dobrý.
Let's go. Tak co, pořádně to vyhypujete? Tak se mi to líbí. Woo! Let's go! Tamhle jsou ty dva, oni se staví jedna jedničky. Hele, on se tam s nima někdo fajtí už. Jenom po jednom. Pojď, pojď, gratulace. GG, GG, první win v Zetku. Já jsem spokojený.